Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 10. dílu gameplay série na hru Cyberpunk 2077. Minule jsme konečně chytli toho, unesli toho Hellmana, zeptali jsme se, jak nám pomůže s tím biochipem a řekl nám nějakou psychoanalýzu, nám udělal dokonce nebo tak. A nakonec nám doporučil, že jediné, jak nám může pomoci, je nějaká klinika ve Švédsku, která nám umírní nějak bolesti předtím, než umřeme, takže vlastně je nám k ničemu. Také Mora si ho vzal do parády a pak jsme kecali s Johnnym, že musíme se dostat do Mikoši, kde je mu právě Arasaka, ta korporace, digitalizoval mysl, protože oni na tom místě Mikoši vezmou vaši jakoby duši, mysl a uploadují ji jakoby na server a tam ji nějak jako mají, nebo co. Něco, jak byl právě ve Valhalle ten Yggdrasil a něco na ten způsob právě, že. Takže my se do toho pustíme, počkejte, já si tady zase upravím všechny ty svoje pakárničky, mám tady postavu, je docela dobře oblečená, koupil jsem jí kabátek, ale jediné, co nesedí, je ty boty, oni jsou totiž, no, sami vidíte, bílí, což jako pro mě neladí k tomu oblečení. Jsme tady před tím Lizinným barem v noci, já jsem si to hezky připravil. Jinak teďka se setkáme s Judy, aby jsme z ní vítali D. Evelyn, která by nám měla pomoci. Jo, viděli jsme se. Jinak je už nový rok a doufám, že jste dobře oslavili Silvestr, že nebylo nějaké jako brikole nebo tak. Stejně jste nemohli teďka chodit, protože je ten 5. stupeň a to už nemůžete chodit 9 večer. No. Takže jsme tady v tom baru a musíme najít Judy, aby nám řekla, kde je Evelyn. OK, takže jdeme to otevřít. Ach jo. Tady to vypadá dobře v tom baru zase. Víte, co mi vadí na tomhle baru? Že všichni tady sedí a autisti mají no, ty brýle, jako. Jak kdyby to bylo v tom Ready Player One, kde byli všichni napojeni na Oasis. Počkej, kde to je? Nějaký expert hrál jenom hlavní kampáně, teda hlavní mise a dohrál to za 11 hodin? Jo. Nejhorší, že po Silvestru mám ještě trochu kocovinku, takže je mi trochu zlé, no. I když už je večer, člověče. Moc jsem toho nevypil, naštěstí. Nejsem jak jiní experti, i tak je mi trochu zlé. Jako Evelyn? Aha. Co to je ta Suzy Kve? Ona vede ten klub, nebo co? Jo, to jste skončili, no. Nazdar Judy. Asi se mnou nebude se chtít bavit, jako? Jo, nevzám. Tak třeba. Nemám tam tu schopnost, kámo, ne, nemám tu dovednost na vysoké úrovni, počkej. Počkej, dám tohle. I know how you fucked up. Got all your Joombas killed like a real pro. No jo, no. Počkej, kam jde? Počkej. Caught some lead myself too. Aha. Occupational hazard. Hej, kam jde ta Judy, pro boha? Počkej, dáme tohle. Blbý to tady duní z toho klubu. Trying to make this simple. Just tell me where she is. Why can't you? I don't trust you. That's simple. Aha, jasňačka. To je pravda, ona celý nápad vymyslela. Tak už mi to řekneš? Ty, ona má ten top takhle ještě zkroucený, aby šlo vidět co nejvíc břicho. To jsem si všimáš teďka. Ale zakrývá si to tou, no tady tou věcí, co má u rozkroku. To je divný dialog, když ona si jde tam, hrabe se v tom. No nevím, jestli ona se v tom vyzná. I Hellman, který se v tom vyzná, mi nedokázal pomoct. Nejenom mi věříš? A to je kde?
A to kde? Suitcase on my table's got the address. Take it, and once you find Evelyn, give it to her. Aha, počkej, to je kde? Na stole, tady. Tohle. Hezký. Hezký. A ta Judy taky vypadá dobře. Jako až na ty vlasy, jako nemám rád přebarvené vlasy, když má ženská, ale ta Judy vypadá topově, jako teďka, když se koukám. Ale pána mi je taky pěkná kočka. Počkej, co je, Judy? Panam, nevím, jak se to říká. Počkej. Jo, zavolám ti. Jinak s ní můžete mít romanci, ale jako nevím, jestli tamto bisexuální, nevím. Nevím, jestli je. Ale nazdar. You're an engram in a fading mind. Nothing should surprise you anymore. So we're gonna hit this place, Clouds? A kam jinam? Why the hell not? Musí furt kouřit. Jaký to má smysl, když nemáš fyzické tělo? Jak si tu cigaretu kámo vychutnáš? Jako? Furt to nechápu, jako. Odejdi z baru u Lizzy. Jinak tohle je pre, já nevím. Tohle ty použij tak na 2 hodiny, celý tady ten quest od, za tu Judy, jako. Ta Panam trvala 2 hodiny, já jsem se díval, a čověče, to už byla polovina hry, jak bylo to Panam. S tou, já nevím, jestli říká Penem, Panam, nevím. Oni vyslovují ho nějak Panam, ne, nevím. Já si myslím, že to se vyslovuje tak, jak se to píše. Jo, jinak je tady to s těma vedlejšakama jak v Ghostovi trošičku. Máte normální vedlejší úkoly a pak máte taky vedlejší úkoly, ale ty jsou jakoby v rámci jako většího celku jak Ghostu, že víte, jak tam byl ten, jak jsme pomáhali tomu lučišníkovi a ještě té Lady Masako. A bylo to takový quest, co měl snad 9 kapitol nebo 10. A tady je to taky. Potom víte, jak jsme měli minulém díle tu Panam, tak ona už mě jednou kontaktovala, udělal jsem pro ní quest, kde jsem zachraňoval toho chlapa, co vedli její klan, že jo. Jo, vedli její klan. A teďka mi zase volala, že máš zase nějaký průšvih, takže to je něco jako Ghostovi, no. Že takhle děláte celou tu questovou linii té vedlejší postavy. To bych měl jak udělat jak Ghostovi, že jsem natočil celou tamto lučišníka, který už nevím, jak se jmenoval. A ještě tu Lady Masako, jak jsem natočil, nevím lidi. A Noriko a ještě ty další vedlejší postavy jsem už vynechal. A dal jsem je za kameru, nevím lidi. Kde je ta věž, člověče? Japonská čvrť, tam fakt, to je přesně u toho trhu třešňových kvítků. Tam jdou FPSka tak do 5. Což je jako podle mě svěží, jako, takže počkejte. Půjdeme tady, což znamená, že se teleportujeme. Protože motorkou by to trvalo déle, to by trvalo třeba 3 minutky. Takhle to bude trvat tak třeba minutku, vzhledem k tomu, že to hraju na počítači, tak mi to načte rychleji, protože nemám obyčejný pevný disk, ale ten SSD disk, takže to načte rychleji tahle, než na normální, počkejte, takže to je tady. Jo, jinak to bych měl nějakou tu postavu, třeba ještě teďka mi najal ten, co kandiduje na starostu a s nějakým chlapem máme vyřešit tu, jak umřel minulý starosta, ten Hrahajn je totiž mrtvý, teďka je starosta totiž jeho zástupce, to jsem myslel, že ten Hrahajn, nebo jak se jmenuje přesně, tak on býval starostou, protože umřel prý na něco ze srdcem, že najednou se skolaboval a umřel, měl infarkt, jo to. A ta megabudova je hned u toho trhu. Tak s ním to vyšetřujeme a s ním jde taky romance. To bych měl dát s ním romanci, protože on je muž. I když vypadá trochu jak Jackie lidi, má takovou kybernetické oko, něco jak, já nevím, jak Robocop, nebo ne jak Robocop, jak, nevím kdo zrovna. Takže to bych měl dát romanci, ale měl bych to natočit, protože když dáme jenom hlavní kampaň, teda už jenom hlavní mise, tak to bude tak lidi sotva na 10 dílů, ta kampaň je fakt kratší. Kdybych dal nějaký vedlejšek, tak nevím. Safra, nezapl výtah, more. Počkej, oblaka. No povídej. No coincidence, we already saw 2 tiger claws. They must control the building.
Logicky, když jsou Japonci. Every corp plays dirty, except the streets are more than that. They're filth. So the corps leave it to the gang. Suits collars. Surprised. Už jsme tady dojeli? Johnny, my jsme už dojeli. Proč ten dialog mohl mít tolik, jak tak dlouhý, když jedeme vítáme chvíličku. Jo, vedlejšek bych měl udělat ještě, víte, jak jsem udělal v 7. díle vzpomínka na Jiko, ještě bychom měli udělat nějaký vedlejšek. Ne zakázku, kdy tam jenom přijdete, něco vyřešíte a jdete pryč. Nepočkejte, zakázka je tak, že něco vyřešíte a pak jdete do jiné lokace, tam to vyřešíte a konec. Jo, to jsem myslel archiv, tam přijdete, zabijete někoho, vezmete důkazy a konec. A zakázky jsou trochu komplikovanější, ale ne tak, jak vedlejší úkoly. A ty zakázky nechci dělat na kamadu, protože ty jsou takové jednoduché, no. A nějaký vedlejší úkol si splníme, ale nevím, jaký ještě lidi, musím něco vybrat. Ten klub prostě je v mega budově. Ty hračky, aha, takže to je nějaké sadomaso klub. Cože? Tady jako to vybrá zajímavé, jako. Aha. A zase mám bug. Někdo mě skenuje. Hledám Evelyn. Já se nechci zapojovat. Počkej, osobní připojení není bezpečné. Mám ten technickou zdatnost. Into paying an arm and a leg for a ripper dog. We need data from your core to pair you up with the doll. Jako robotickou loutku, co se hýbe, ne takové, co jsem viděl na jedné stránce a nehybou se. A stojí 120 tisíc, nechápu, kdo to kupuje. Kdyby se aspoň hýbali a mluvili, nebo já nevím, jak prostě ví, tak bylo Detroitu ten klub, jestli jste tu hru hrali a tam byly prostě ty androidky a normálně na sex a tak. Já se nechci. Já jsem chtěl dát Evelyn a přimačkal jsem se. No nekecej. Proč se to jmenuje automatická láska? Já si musím vybrat chlapa, no. Takže a penis. Hezké. No tak dělej, ženská. Dělej. Evelyn's not available at this time. Škoda. You need to see her. It's important. The algorithm knows best. Trust me, it will change. Ta neví nic, lidi. Ta ví takhle dá kulové. Dolls can change their hair and eye color in real time to look just as you wish. A k čemu mi to je? Já nechci sex, more. Well, all the more reason to be excited. There's a first time for everyone at Cloud. Nechci tu ženskou. Ona je reálná na rozdíl od těch loutek. Hej, Johnny, přemluví. I'm sorry. She finally say anything useful? Fuck the menu. Let's ditch this waitress and take our special order to the chef. Point blank. To jsou moje slova, kámo. Ach, jo, no tak jo, no. Když na to trváš, tak bude sex, no. Radši bych reálnou ženu, než kus plastu. Ach jo. Now for your safe word. Počkej, dám Johnnyho. Meaning you go in as a customer, keep a low profile. They want to keep their guards close, fine. We'll play our own game. No tak jo. Samurai. Řekne něco John? Johnny? No, a to si jako teďka vdu vybírat toho klienta? Scanning your personal profile. You should see compatible dolls in just a second. Aha, já se musím vybrat. A jak? Počkej, to se vybírá, ne, ono se to vybírá nějak divně, lidi. A je ten Angel chlap nebo ženská? Počkej, takže hlavní postavy se líbí ženy i muži, takže bisexuální, to je plot twist.
Já doufám, že to je chlap a že to není žena. Já jsem měl dát ženu. Jenže když hraju jako roleplay ženu, počkej, nechci zaplatit, no musím. Když hraju jako v roleplay jako ženu, tak bych měl přece zvolit muže, ne? A ne, to je vlastně jedno, ne? A já se nechci uvolnit. Angel awaits you in booth 6. A on je stejně stroj, kámo. Super, uvidím penis, super. Jsem fakt nadšený. Jsem nadšen. Musel jsem se na to napít. Roztáhnout nohy? Ten chlap bude roztahovat nohy? To zní docela úchylně. 18 plus. A jak to jako funguje? On si to jako se mnou rozabude sex. No tak jo, dáme si to rozdat s chlapem. Valerie? Já nejsem Valerie. Hlavní postava se jmenuje jako... V ženské verzi Valerie, aha. Já jsem říkal třeba Viktorie, Veronika a ne Valerie. No, tak mi svlékni. Ne, proč jsem dal toho chlapa? Ty vypadám jako homosexuál. Někoho hledám. Ale je to robot, ne? Je to robot, ne? Není to prostě chlapce předělaný na robota. To je blbost. A ten android vypadá velmi skutečně. A proč ten chlap je na ženská a vypadá, jako kdyby byl největší teplomet, že by zaklesl do gay baru a všichni gayové by si to s ním rozdali? Ale fakt, ale podívejte se, úplně taky gay tričko. To bude mít žluťák za to, že říkám furt takové slova, safro. A proč má taky keci ten android? Je divně naprogramovaný. Počkej. Proč je tohle napsané safe word anglicky? Dám tohle. Ale teď nakonec se mu svěřím a takhle mu budu brečet na rameno. Já jsem taková chudinka, víš o tom chlapíku. A kdy začne... A už to dělá, jako počkej. Nemůžu vést jinak dialog? Wanted to reach the top, be someone, still do, but seems like that might not happen anymore. Still, if I gotta die, I wanna go down in history. Škoda, že to není Johnny, aby nám to okomentoval. To má být sex nebo kecání, filozofické kecání o smrti, počkej. Lehnu si. Takže teďka mi jako to super. V tom kabátu, super. Ale hezky se mi líbí, že to je z první pohledu, takže je to takové intimní, jako ne kdyby to bylo se třetí. Hej, tady si musím dávat úplně kopačky, protože je to drsný, jako. A ty mě utěšíš svým penisem? No nevím, jestli to pomůže. Počkej. So,
To, co tuším, že? This is the part where I tell you what you must... Ne, ne, ne! Oh, okay. A já jsem měl říct záchranné heslo, že? You've never backed out from anything, so don't stop now. Not one step backwards. In this city, people die on their way to the corner store for a scop pop. But that threat's never stopped you. You dive into the middle of it. Já jdu prostě do bordelu a povídám si s chlapem o smrti, jako to, co je. Dokončíme to. Without me. I can't keep up. A minor delusion. The truth is. Prostě si to rozdám s androidem, no. Co se dá dělat, no. To si prostě nemůžeme slyknout a začít jako nemít u toho takové keci. Takhle dáme zoomíček. On má ještě náušnici, pane bože. To je ještě horší. On se sex jako nebude? To, co je za skem? Já jsem čekal třeba, že bude jako... Co je? Ten chlap je přece robot, ne? Počkej, on není robot, ten chlap. Počkej, nebude sex? Já jsem třeba čekal... Já si myslel, že třeba bude dělat kuřbu a tak otvírat tu pusu a my to uvidíme ten penis, jak to, jako, jak mu prostě kouří, jako chápete to. Počkej. Já mu zaplatím prostě, aby mu to nebylo líto, jestli je člověk. Dělej, kámo, ať to z tebe vypadne, jak schlopaté deky. Everything goes through the shift bosses. I can't just... Evelyn, tell me what you know, or I'll say you asked me to pay you. Jo, třeba nějakou sadomasopraktiku, že jo. There was an incident with a client. A to jde takhle zoomovat, jsem si všiml teďka. A takže to je člověk? Já jsem myslel celou dobu, že tady jsou androidi. I don't know the specifics. One doesn't ask about these things around here. Jsem neviděl, že to je normální chlap. Tom might know. He and Evelyn were close. Go ask him. A kdo je Tom? To je tvůj teplý kamoš z gay baru? Tom, who's he? Friend of Evelyn's. Wasn't a free man. Aha. Já jsem, aha, pořád to může být gay kamoš. Já už jsem říkal, když jsem vybral toho chlapa, tak už bude prostě sex. Prostě tam bude hlavní postava otvírat pusu, my to uvidíme z očí ten z první osoby, takhle uvidíme, jak takhle. Chápeš, ne? Já už jsem si říkal, tak když už to tam je, tak to tam prostě bude, no. Ale ne. Nakonec jsem mohl říct záchranné heslo, jako. Nakonec jsem si s chlapem povídal nějaký... Nevím. Ještě, že to byl muž se ženou, protože nevím, jako. To by bylo trochu divné, kdyby tam prostě ležel ten ví... Hej, to možná i zavíje takhle. Ty, ale to je možná i zaví, jako. Jako za chlapa, to musí být ale divný, když je tam prostě ten chlap tak leží s druhým chlapem. Jo, vy taky můžete zvolit ženu. Já jsem pitomec. A ty vřici, no. Okej. Okay. Nepřátelská oblast, okej. Okay. Nemám zbraně, že? Oni mi je vybrakovali. Počkej. Já nemám nic, takže pěsti. Prostě ho tady někoho pohladím, jak tou teplouška před voličkou. Hej, ten díl by potřeboval axi, takže je teďka. Tak pojď. On má zbraň. Já jsem se měl plížit, že jo? To je no. A oni jsou všichni vyplašení. Mlč. Nejde mu dát zbraně. Hm. Jenže oni jsou všichni vyplašení lidi, takže já musím spalit mozek. Jako, viděli se to, nejde dát zbraň, to je úplně k ničemu, jako bych tam jako všechny zmátil, nebo co, stejně už byli všichni úplně vyplašení, hlavně ten teplomet už tam v té svůj koji, takhle, pane bože, on mi ta žena znásilní. Což je možné, jako, protože
Jako, ale ono to asi není možné. Počkej. Jde ten hack, jo, jde. Počkej, já mám sonický šok, že jim to ohluší uši na půl minuty, ale je to trochu napito, no. Fuj, já myslím, že mi ten chlap viděl. A to jsou Japonci tady, tohle. Jakuza. Teda... Ne, on mě viděl, neviděl, neviděl si mě. Jestli jsi mě viděl, tak udělám sebe sushi, kámo. Takové to krásné sushi. Pojď ty sušáku. A on je blbě otočený. Takže zvaně na retarda. On jde, ne, on jde sem, on jde sem. On jde sem. On jde sem. Doufám, že mám skrtovačku, on mě uvidí, on mě uvidí. Ne, on mě neuvidí. Ne, ne, dělej, dělej, dělej! Retard! Prostě to nestih. Se skratovat. Půl minuty budu řešit blbečka, který je blbej. Já ho prostě vubejdu, prostě to udělám analogově, prostě ho vubejdu. Nebudu řešit blbečka. To je ta akce, co je v tomhle díle. Zabíjení jednoho blbého Japončíka, který nechce umřít, jako. Teda chce. Prostě ho budeme ignorovat. Ne, počkej, takhle ty blbečku. Takhle mu zakroutím krčkem. To jsem je udělal okamžitě, jako. Hele, nůž si vezmem. Nemůžu mít nůž, že? Nebo si to musím navolit, že jo? Já můžu mít zbraně. Jenom si je musím dát do inventáře. Tak to jsem nevěděl. Takže jsme to mohli vystřílet. Škoda. Počkej, já si to uložím. Jinak to šéfa toho klanu od té panám jsem zachránil nenapadně plížením, ale bylo to snad 5, ne 10 tak quick loadu, ne tak 20 načtení pozice. Ty, jak je vysoký ten, to, aha jo, takhle, jo, chápu. Ale chap to je, prostě týpek, co by mě zatloukl do země, kdybych chtěl, jako. To co dělá, jako. Co zase to je? To jsou dveře? Ne, prej je to generátor. Co to je vzdálená deaktivace? Co jsem teďka udělal? Spíš mě děsí ten chlap, jako. On odešel. Počkej, to už není, aha, to už není nepřátelská zóna. A tady s nožem. You better keep this short and sweet. Two brainwashed sex zombies in a single day is too much. Počkej. Odkud se, kde jsi? Johnny. Johnny teda. Teď ho beru jako Johna a Vika, takže mu říkám, počkej. Ale on mi jako, ale vždyť je oblast bezpečná. Tady je. Další teplomet. Japonský teplomet. Ty máš ale dobré kraťasky a ty máš ale namakané ty stehna, kámo. A to není Japončík. A co? Ach jo. Tak kde je Fintaři? Needed to go to a special clinic in Osaka or Oslo. I think it was Oslo. V Oslo v Norsku? Super. No. Tak Osaka nebo Oslo? Osaka or Oslo? Which was it? Oslo. Yeah, definitely Oslo. Jo, pojedu do Norska. Jsem šťastný. Jsem úplně rád. She was skipping town. Nah, just didn't show up for work. Wasn't picking up either, so I asked Woodman what was up. Told me she left, like I said. A kdo je dřevák, kámo? To je chlap, co máme dřevěné augmentace, všechno ze dřeva? Přírodně? To je blbost. Aha, to je šéf, jako? Aha. Pan Forrest, Forrest Gump? Já jsem se začal potit z toho. Jo, takže váš jako pasák. Váš pasák. Hezké. Ty už je půl hodina a to jsme vlastně jenom mluvili. Hmm.
The skull sponges and these dolls. Ugh, that's what they should be replacing. Bohužel, Johnny. Nahrazují jim tělo, ne mozek. Bohužel. Co naděláš, kamaráde? Ty tak tady nabušený jak dělo, jako ten by mi zatloukl do země jak ořech. Aha, vůbec nikomu nevadilo, že jsem tam vůbec vešel. Hlo? Nikdo? Počkej, tady je nějaký goodies. Takže se musím plížit nebo co? Aha, ne, někdo mě viděl! Nějaký chlap. Ještě, že mám technickou schopnost. Tak teďka je mi trochu zle, jako oblaka. Co je tady? Co je tady? OK, OK. Hele, kabelka. Left her purse. Could have had more than one. All her shit's in it though. Must have left in her. Takže utíkala. Buvikám. OK. Ty, já se budu muset vysmrkat, ale budu muset se schovat jako kameru a mikrofon, abyste neslyšeli nic jako podezřelýho. Asi. Nebo to nehrozí, uvidíme. Ale podprsenka, zajímavý, co tady ještě za... Hele, kalhoty, mohly to být kalhotky. To zní jak uchylák, no jo, to je pravda, tady to. Aha, ok. Jo, jasně, uchylák, který si pak vybírá chlapa a povídá si s ním, jak... To je jedno, já jsem žena teďka. No, takže takhle. Ale já nejsem zakazník, já jsem soukromé očko. Ten vypadá jak Stathamův pravnuk. Jo, vidím. Tady chaluješ nějakou, já nevím, nějakou nepěknou věc. Jo, a kde je? Probably did what all the dolls try to do. Found a unicorn to set her up for life. Aha, ona to prostě pracovala, no. A já se nebudu ptát Čech. Same heart-shaped ass. Behavioral chip will do the rest. Won't feel any difference. Počkej, kolik mám peněz. Možná to bude stačit. Look to me like a reasonable man. I think we can work something out. And you look to me like a psycho bitch who's never been ghosted by her bell or bow before. Nějaký drzej. But go on. No jo, pasák. Kolik? Jestli víc než dva, tak jsem pitli. What's your price? You need to pull your head out of your ass. Eddie's will buy your horse here, not snitches. I look like either of those to you? Tak nejsem, počkej. Had a look at the menu here, and no, you don't look a thing like these meat puppets. We're like a Joy Boy's comrade. You insolent bitch. Aha, aha. Pojď, pobodám tě. Nefer boy. Ještě, že mám ten nůž. Ten Oswald je hodně drzej. On vytáhl kvér. On vytáhl kvér. On vytáhl kvér. Jako je drzej nějaký. Proč mě ani nezastřelil? Mu to dělá nějaké divné poškození, jako ten nůž. Tak mi střel, střel mi pitomče. Ještě si mi tu léč, blbečku. Gratuluju, vystřelil si pašák. Teď si mi malem zabil. No pojď, tancuj, tancuj. No mě prostě odkrajloval, když měl takhle. Tak nic, no. Mě prostě odkrajloval jak šlápku, no. No pravda, že jsem byl na něho drzej. A on taky byl drzej. Hej, a už měl taky kousíček, jako. Já jsem mu neměl dovolit vystřelit, tak ale on vypadal, že je jak blbeček, jako. Že takhle, jo, ha, tak pojď ty blbečku, já ti takhle umlátím pistolkou. Ha, tak to budu myslet, ne, počkej, já ho prostě ubodám jak minule, jako, nepotřebuji žádný zbraně. Stejně tu žádný zbraně nemám než ten nůž, jako. Ten nůž mi stačí. Jenom dáme modifikace a prostě pobudám, no. Tady jediná modifikace, mi stačí nůž, no. Já jsem zvyklý na nože, já jsem něco jak mačeta. Nebo pan s nožema. Ach jo. Tak dělej, Hergodu, jsme to slyšeli.
Chci, aby dialog skončil tak, že mu prostě vrazím ten nůž do jeho plešky. To je pro mě jediné řešení, jak se s ním dohodnout. Zarazit mu nůž do plešky. Počkej. No. No tak dělej. Nemáme na to celý den. To vlastně urazilo. Pojď! Pojď! Bez pistole, prostě tě ubodám, jako, nemá šanci. Ne, používej tu pistoli! Ne, zas ji použil! A mi úplně sjedí nos, jako. Blbeček, musí používat pistolky, jak blbeček, jako. On nemá šanci, on prostě nemá šanci, když mu bodám do té plešky, ale on je retard a musí vytáhnout pistolku, jako. Ach jo, už třetí smrt dneska. Teda šesta. Já ho chci prostě zabít. Já to nechci jinak udělat. Ale on se nenechá, on prostě musí vytáhnout pistolku, jako. Hlavně, že poprvé jsem mu dal takhle, kámo. Prostě takhle. A on je pan rozumný, on začne střílet, jako. Prostě mu musím bodat do plešky, jako co nejrychleji, jak já nevím, jak Robocop, jako, nebo nevím, jako kdo. Tak dělej. Nemám na to celý den. Já si vlastně kleknu. Počkej, jde to ukládat při dialogu? Jo, jde to ukládat, člověče, při dialogu to jde ukládat, to jsem žádné hře neviděl. Promiňte. Tak dělej. Nemám na tebe celý den. Takže ho budám do penisu. To je taky taktika. Počkej, takhle. Počkej. Let's go! No pojď! Pojď! Nemá šanci! Budeš ubodaný u stolu! Nemá šanci! Jsi ubodaný u stolu, ty blbečku, prostě tě ubodám! Jak vícerk tam tu postavu, nebudu říkat koho. Nemá šanci, on nemá vůbec šanci. Tak teď mi dal ranu, jak dělová koule. Mlč, Johnny, mlč. Prostě jsem mu ubodal. Děkuji, pane. Poradče. Ty, on měl útočnou pušku, to je retard. Má prostě u sebe útočnou pušku a on použije pistolku. Prostě jsem ho chtěl ubodat, no. Já, to je dobrá zbraň, kámo, tohleto. Ale dobrá úplně, kámo. Počkej, dáme na to tohle. Bez tlumiče, počkej, kolik tam poškození. Je to dobrý kver, kámo. Proč na mě nevytáhl tohle? Když už jsem hrál nečestnou hru s nožem, tak mohl vytáhnout ten kver a prostě... No, i tak mě zabil pistoli. Oh, tak co... To je ono. Počkej, já si to chci přečíst. Počkej. A proč jim označuju jako loutku? Real Doll je přece plastová gumová pana, ne? Tak proč ho označuju člověka jako loutku? To nechápu. Ale jdeme už. Počkej, cečkom. Odejdi z oblak, ale nevím, jestli to bude jako pohodě, jako. Dveře zavřený, jsem rád. Naše jediná zbraň možno. Ale musíme rychle odejít, musím to stihnout do hodinky, protože nějaký borec na YouTube to za... Ne, on to dal za 37 minut, sice nevím jak, jako. A jaký blbeček tu courá teďka. Ach jo. Tak co? Co bude dělat? Počkej, dám tohle. Teď mě najde, takže já vezmu nůž a pobodám ho. Tak co? Jde sem. Odpad. To jsem nečekal mimochodem.
Čekal. Ne, nikdo mi viděl! Jaký blbeček tam za oknem. Hele, tam je ta blbka. Takže já nechci, aby to skončilo přes střelkou. Prostě uteču. Aha. Nebyla tu žádná střelba. Speedrun, speedrun. Mlč. Kde jsou ty zbraně? Neme. Chtějí mě zabít tady. Já jsem to opravdu nevystřelil. Já jsem prostě zabil šéfa, kámo. A to bylo všechno. Jinak já měl stejně blbě zbraně. To můžu nechat ten nůž, ten je lepší než ta pistole. To je taková 50, co jsem dostal od panam, no, za to, že jsem zachránil toho šéfa. I co ten mobil zase dělal za brikule. A nic. Ale nestřílel jsem vlastně, jenom jsem ubodal toho chlapa a jinak jsem nevystřelil. Vidíte, jak se neproběhnou? No jo, na easy by to šlo taky. To je pravda. Aha, on už mluví stejně. Promiňte, jsme se zdržovali s Johnnyákem. S Johnnym. Počkej, ale zase mi to ukazuje takhle. Já mám jít jako dolů. Asi jako... Aha, to si zabiju, ty blbá hro. Jo, takhle. Ne. Ona myslí prostě výtah. Než přijde výtah zas. Či by těle mega budově ve hře, tak já nevím, 10, no. Nebo 12. V jedné z nich bydlíme. Jmenuje se zrovna nějak H10. Tady to fakt vypadá tak depresivně, tak cyberpunkově, no. Takové prostě depresivně, no. No, při zemi jeď. Co je, Johnny? Co mi chceš jako říci zase hezkýho? Zase? To je všechno, co mi řekl? Johnny, nekuř. Stejně je ti to k ničemu. Ty jsi ale krásně zpracovaný. Zase? Zajímavé, že v hlavním úkolu to nedělá. Počkej, to je vedlejšák? Thought you were just unlucky at first, but I kept watching and finally realized what your problem is. You're a dirt girl from Haywood who found the guts to walk a few extra blocks from. To je hlavní úkol, aha. Takže ten musíme splnit, lidi. Takže mlčím. Seen flashes of your past, just like you've seen flashes of mine. Jediná akce v dílu a já uteču. A jediná akce bylo, že jsem ubudal pasáka. Hezké, no. One of those things where I'll wonder why I ever feared it. Worst thing you can do to a human. Rip their identity out of them. That's all I know. How you find life under my skin? Well, most things are either too big or too small. Not to mention the clusterfuck that are your hormones. And the lag between sight and touch. Infuriating. When you take a bite of pizza, it takes ages before I know you fucking burn the roof of your mouth. Plus, used to be 5 minutes wouldn't pass before I had a fresh cig in my hand. Now I'm to říkám, že to děláš zbytečně. Used to it, I guess. But it's no fucking picnic. Can you just tell me what
Help me settle my score against Arasaka. Aha. That's it. Počkej, co dám. So, ready? Počkej. Ideally, a crazy powerful one to feed your ego. And they've gotta be cracked. Takovou blbost řekne, tak tam to byly blbé odpovědi. You're funny. Adam tohle. Míře, kámo. Žic je v její hlavě. Počkej, tak co mi to dalo? To byl celý ten quest? Doslova celý quest bylo o tom, že si sedneme s Johnnym na lavíčku a kecáme o tom, jak to má Johnny těžké v mém těle. Výborný quest. To 10 z 10. Počkej, to je tady, ne? Ani nevím, počkej, kde to je? To je hned tady. Ne, to u toho trhu, tam to seká nejvíc. Jediná akce, já prostě uteču těm blbečkům. Tak mi se ten klub jako vystřelávat nechtělo, no. Aspoň, že byla nějaká akce, no. To s tím, jak jsme si povídali s tím teplometem, se nepočítá. Kdyby byl sex, až to by vidět, jak on ji jako nakládá, tak to bych počítal jako akci. Ale bohužel bylo jenom teplé povídání, teda normální povídání, protože nejsem v té hře muž. To je bezdomovec, nebo co? Proč má stejný účes jak hlavní postava? Teda, že to je zase ten stejný účes. Jo, tady fakt nerad chodím, protože ono to tady sice vypadá hezky na tom trhu, jsou tady takové, já nevím, holografické sakury, ale seká to. No jo. Tak jdeme. FPS jdu takzvaně do Japonska, bych řekl teď, jo. Ale další jako bordel. To si můžu místo bradavek vybrat ostny, cože, pusy, jaký to má smysl? To jsem z toho zmatený. No tady to jede fakt jako světově, jako bych řekl. A vypadá to tady jak v Japonsku, ne, že jsme někde v Americe. Zajímavé, zajímavé. Paní, vy jste nějaká rozmazaná a už nejste. Ale chama byla rozmazaná. Fakt viděli jste to? Co s ním bylo? Jinak žádný bug, no když nepočítáte teďka tu ženskou, že to nenačítalo. Ale to se stávalo i mafii definitivní edice, ale ne takhle jak tady. Hele, nějací pitomci. A ty jsi kdo? Ty jsi kámoš toho teplometa? Jo, tak ty jsi jako pasák, nebo ne, ty jsi ten, počkej. Jenom tohle. Got a message for Fingers. Comes from the Tiger Claws. And that message would be... Two things. Urgent and confidential. Meaning? Meaning you've got a choice. Oh yeah? You either get your shit kicked for being slow, or for being a nosy... No jo, ona je dítě ulice, takže umí... Jo, vidíte. Kdybych byl nomád nebo korpo, tak bych byl pytlý, ale já umím chodit, protože jsem přece jako hlavní postava jakoby vyrůstala v tom městě, takže jako v tom podsvětí, tak umí chodit s takýma trapákama. Nějaká žena tam mluví, že by to byla Evelyn. Počkej, počkej, počkej. To už není úkol automatická láska? Počkejte, počkejte, tady je tisíc úkolů, jak by to může. A jo, to už je konec. Aha. Aha, to je nějaká jiná ženská. To jsi ty? Kam jdeš, chlape? Ty jsi ten chlap? Mě to ukazuje nějak blbě lidi zase, jako. Judy. Ano. Takové to tričko, co má Judy, bych chtěl jako na postavě.
Počkej, chci dialog. Fingers guy. You know him? Heard some things, yeah. Like his hand sometimes slips. To není moc dobré. To je rozparovač? A ty upgrady, ty argumentace jsou ale hrozně drahý, jako. Takže mi tam jenom tak džebejtla. You're right, I don't. But that doesn't make me a liar. Počkej, dám tohle. Mox don't happen to have fingers in their crosshairs. No, why? Her joy toys come out of his clinic in worse shape than they come in. Jo, Mox je jeden z těch gangů právě, že. A oni jsou prostitutky, šlapky, no. We're gonna be here forever. I just know it. Maybe you could talk to those girls, see if we can cut in front. Why me? I don't think they like me. Just give it a shot. Hele, Judy, tohle vyřešíme silou, hele. Ty jsi prčák? Takže tu máme největšího teplometa dílu. Kamo, ten je úplný teplomet. Kamo, to je král teplometu. Kamo, to co má na sobě šurtky a tohle pruhované? Kámo, tak ty jsi ale hustej týpek, jako. To je šéf gay klubu, ne tohle? Majitel gay klubu. Ježiši. Já dám tohle. Ježiš, to je děsivý, kámo. Jak kdyby byla u zubaře. No to bych nikdy nešel, kámo. Ona ještě u toho nespí. Mě je zle. Když vidím tu argumentaci naživo, jak ji dělá. A víte, co nejlepší, že to je normální ženská, jako. A na doktora, to se docela hodí. Tak co teplomete? Ježiš, ty vypadáš, kamoši, ten copek to doráží. Pane bože, ještě mi řekni, že nemá penis, že to je ve skutečnosti předělaná ženská na chlapa. A to jako dobře? These girls know your chip and faulty implants. You might say so. I'd say they're the very best I can find. See? Budeme muset končit, lidi. Judy je nějak vysoká. Víte, tady docela chápu, proč Judy má ten účes takhle. Protože tady má ten chip, takže chápu, proč tam má ten účes takhle udělaný, jako. Ale většinou to mají takhle, že tam nic, jako drtivě většinou mají ten účes takhle vysekaný jenom prostě kvůli účesu. A tady to má důvod. Implants malfunction. I'm sure you get the gist. Ano. You pay for goods, you expect top quality. Consumerism. Ano, nebudeme tady řešit kapitalismus, kámo, teďka. Already told you. I'm looking for a woman. Kde je Evelyn, kámo, už to vytáhni, jinak tě narvu do gaybaru a tam si ti užijou jako ti hoši. To jeho tajný sex dungeon. Tady vždycky někoho zbalí. A jde na to. Asi chlapi, že? Pochybuju, že ženské by letěli na tady tohoto teplometa. Ten neděl je tak hrozně nekorektní, že to víc nejde. Počkejte. They call him Woodman. Works at the dollhouse. Nejlepší, že já to můžu takhle zoomovat, hele. Máme tak Fallout 4.
A nemůžu dát to druhý. Nemůžu dát to druhé, protože nemám na to tu pitomost. Až tak. Dáme zoom. Užijeme si ho zblízka. Zblízka vypadá ještě hůř, jako. Kdo poškrabal nějaký... nebudeme nic řešit. Počkej. Co jí bylo? Mentioned you couldn't help her. Help her with what exactly? If I only knew, I wager she'd be standing. Teď je to jak Fallout, ale jak Fallout nebo Oblivion, takhle. Jak Fallout 3 nebo Oblivion. Promiňte, že si hraju. Tech was top notch. Didn't go kaplunk on its own, that's for sure. Až tak. Saying she was targeted. A kdo? A netrunner, as I see it. One with some serious code up their sleeve, too. No, k věci. Get to the point. Musí to dělat s tou rukou? To se nejvíc teplá věc, co dělá. Well, I haven't the faintest idea where she is. Zas. Enough of this bullshit! What'd you do to her, you freak? To je poprvé, kdo ho nazval úchyl. Now, either you put a muzzle on this creature, or put her down. It's impossible to have a conversation. A ty jako zrůda nejsi, kámo, ty si... Počkej. Jo, tak to je drsný. You are scum. Pathetic. Jo, přesně za tu náušnici. I'm a hair away from putting you down. Vidíte, jak to z něho vypadlo, že ty cukrouši, ty úplně, ty jsi zlatíčko. Nebudeme ho už matit. Žít se úplně pokakal. Já nebudu ho už matit. Už bylo dost mlácení takových lidí. Kámo, tohle, YouTube mi dá červený dolar, takže mlátím tady tyhle lidi. Super, no, to jsem si neuvědomil. Je mi zle tady z tohoto člověka. Ne, prostě z toho, co tady dělá, ještě je to prostě pitomý kšeftař, že tady prostě jim dává ty špatné jako argumentace, no. Tady mu ukradnu nějaké věci a jdeme. To je mi nejvíc na tom zle lidi, fakt jako. Takže jsme udělali dva questy, automatickou lásku a ještě tady tohle. Příště nás čeká, něco není v pořádku. To se může jako docela jako stát. Only Libby got an XBD. To je co? We also know we're looking for something related to the death set. Better than nothing. I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing. I Judy může dát takhle. A ta je dobře zpracovaná. Need to figure out where they're schooled. Hezký. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location. Yeah, gotta be somewhere quiet, out of the way. Takže příště uvidíme točení porna. Počkej, máš lepší nápad? Počkej. Promiňte. Matter of fact, I do. A domain called Pleasures of Night City. There's a twin of. To je co pro boha? Every kind of thing goes on there. Might stumble on something useful. Aha. To je všechno, Judy? Let me think for a sec. Radši to první. No fixer in Westbrook. I'll drop her a line. V. Fixers don't hand out information, right? Jo, tu Japonku myslí. Nevím, jak se jmenuje. Not that she owes me, but let's see what she has to say. No konec dílu, lidi, už je hodinka. Jediná akce byla, jak jsem plešouna, teda pasaka, teda prostě plešouna ubodal nožem do plešky, no. To je hezké. Zavolej Vakako nebo zajdi na Jink Jik, počkej.
A ještě tam zajdem, to je tady kousíček totiž. Vím, že tam to nejvíc lagovalo, protože ona je v té časti, kde to nejvíc laguje, jako. A jdu někam, nějakci trapáci se tady prostě nějaci teplometi se tady hadají. A jdu za tím týpkem, kámo, tam si to můžou rozdat na té posteli, kámo. I s ním, no. Jo, ona je tady v tomhle, jo, tady to nejvíc jako FPSka jdu dolů, no. Tady je taková, já nevím, člověče, je taková herna. Ona je hned tady za těma korolkama. Ještě to z ní vytáhneme a uvidíme. Ona mi tady dává v tele, ve Westbrooku kšefty. Jako zakázky. Jo. Looking for a brain dance. Oh, any particular one? Přesně tak. Logo on the casing. A death's head mark. Znáši? Whoa, now. Jak jinak, je to minové pole. So I would advise caution. Can you get me one of those recordings? No, but I have a idea who can. Who'd that be? There's a store on Jig Jig Street. It has a Pandora's box. Tak se ještě zeptáme majitele, no. Thanks, Marco. Celou hodinu děláme. Zeptej se tam toho, teda Judy, zeptej se tam, recepční, zeptej se toho chlapa, dvojník, zeptej se toho pasáka, pasák, zeptej se někoho jiného, a tak dokola, z bodu A, B, do C, a furt dokola mi to přibude teďka. Podívej se do sex shopu, takže to je takový jakoby závěrečný bonus. Sex shop, už jsme byli v nějakém bordelíčku, teď půjdeme do sex shopu. Čím dál lepší věci, ale sex nebyl, bohužel no. Byl akorát teplomet a super teplomet. Hezky no, vidím tady samé dilda, obří dilda. Jak to ta žena tam strčí? No tak to je na hezký žlutý dolar tohleto. Já nevím, ale jako to dildo si tam jako ten zaka... Počkej, tak co máte? Počkej. Jenom psychovize. Doporučuje 9 z 10 instalatérů. Já si můžu koupit dildo i roubík. I to cože? Vroubkované dildo. Když tě svidím. Nádhera. Víte, co mi mrzí, že to je VTS, že to nemůžu používat. To byl nějaký bod, jak byl ve Falloutu nebo v Oblivionu, že by si to mohl... Nic. Chranič je před nudou i špatným rozhodnutím. A je to kondom. Rubík. A můžete mi říct, je to něco jako ještě jako... nevím, co, jako, co bych jako chtěl. Počkejte, on to tady asi nemá. Já nevím totiž, jak to vypadá. Brain dance to really. You mean snut? No. More. A jo, něco drsnějšího. But there's a guy on Jig Jig Street. Tak jdeme ještě k dalšímu chlapovi. To už je otravný. A nějaký dealer, protože to nejvíc brutální je zakázaný. Ale už mi to trošku nudí tady tyhle questy. Jdi tam, víš, jdi do sex shopu a chlap ti řekne, no víš, tam je nějaký dealer, co nabízí to, je to trochu nudný jako. Ten quest tím panam, s tou penam, pan, ne penam, s tou panam, byl dobrý jako, ale to jste viděli právě v minulých dílech, ale tohle je takové, já nevím. Už trochu nuda. Klasický dealer. To je dealer, protože oblečený, jak kdyby byl z nějakého Nobel klubu, jako to co je, kámo, to je dealer. Mám mít kapuci, mikinu a takhle. No, tady máš, tady to piko. Tady ho máš, jako. Ber ho. Ne, prostě tady má tohle, jako nějaký prostě úplně, jak kdyby byl z nějakého Nobel klubíku, jako. Ano, určitě, protože, jako, to je to heslo. Give me the best of the best. Ten policajt je správně dealer. Didn't know I was dealing with a connoisseur. Kolik? Death's head will cost you though. Got anything that might interest me? Kolik?
Litr? Tak málo. Nelegální psychovize, aha. Nekompatibilní s tvým softwarem. Jinak to tady nám dealer nabízí. Nabízí vinylovou desku, na kterém je Johnny Silverhand. Pak nabízí hardcore bez končetin. Jak hardcore bez končetin? To je prostě porno, kde si to rozdávají lidi bez končetin. Cože? Smažané scény v nějakém pornu. Aha. Film o filmu o mučení, cože? Tu se nabízí za blbosti ten chlap, jako... Žádné ruce, žádný problém, pohled do zákulisí. Nejvíc mi zaujalo tohle. To je ale film o filmu. To je prostě porno. Ono se natočilo porno. A to je film o tom, jak se to porno točilo. Kdo by se na to chtěl koukat, jako? Už je to na mě moc, ale mu tady prodám tu pistoli. Běž do Judy, do její dodávky. No už je nejvyšší čas, lidi. To ukončí, ale dojdem do dodávky. Judy nás tam možná trochu... Nevím, co tam s náma bude dělat. Příště nás asi čeká nelegální psychovizem. To já ne... Ale to může být fakt hnus, jako. Tak to neprojde s penžovacím systémem nikdy, jako. Nikdy. No, lagy teďka. Ten pohled je sexy. Nejde to. Hey, V. Nazdar. Let me get everything prepped. You make sure the wreath snug on you. You'll watch while I edit in real time. The old one too. Počkej hned. Safra. Počkej. Aha, my půjdeme do té psychovize, takže to by bylo na dlouho. Takže já to načtu lidi a konec, takže začátek bude u té dodávky, no. Takže tak příště bude psychovize, takže to bude zas na půl hodiny, no. A ta neprojde s peněžením ani ten neděl, protože jako ty dildá a já nevím, co tam bylo všechno nelegální v tomhle videu, jako. Ta psychovize je taky nelegální, jo, tady u té dodávky. Ne! Ne, ona prostě vleze automaticky do dodávky. Super, no. Ona prostě vleze automaticky do dodávky, no. A mi se to nechce editovat, jinak už bych to jako ukončil, lidi. Takže to je tak všechno. Takže načte ten blbeček. A to je všechno. Takže já se musím ještě zvětšit vlastně. No, počkejte, až to načte. No a ten úkol jako mě moc nebavil, tyhle dva questy, abych vám řekl pravdu. To s tím panem bylo lepší. Tohle je takové jako, jo, je to zajímavý, ale je to takový zlouhavý, no. Pořád vás posílají o někud k někomu, už jsem to říkal u té Japonky, no. Ale tady to někde ukončíme, takhle, počkej, já si tady dám nějakou sexy pózu, takhle. OK, ona si drží bříško, super. To jsem rád, jako. Takhle, a ještě dáme kamerku, a takhle úprava. Takhle. Vypadá úplně blbě, ale to je jedno. Nakonec dílu to stačí, takže já vám děkuju za všechno dneska, hlavně za... nevím, za... Jo, počkejte, já jsem takový zmatený. Ten můj účes vypadá sexy. To se hodilo, když jsem šel do sex shopu. Takže děkuji za odběry, komenty, lajky, podporu a odběry. A jestli máte nějaké rady nebo finty, tak to prosím vás napište do komentářů ve sexe pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a naprosto nazdar, lidi.